Dobrý, takže jo, další host, Zbyněk Vyčar. Tak, děkuji za úvod, já bych chtěl říct, že takový hermen jako ve Vombatí nože, v nějakým gréčku nebo co, nikde najdete. Já bych vás chtěl dneska všechny pozdravit, diváky v první řadě, v druhé řadě a v neposlední řadě diváky v poslední řadě. Jsem si počel od Ludka Sobota. Ale je to dobrý, ne? A já tady dneska vystupuju poprvé, dlouho jsem se nechal přemlouvat, protože fakt jste viděli ty kanóny, co byly přede mnou a mě říkali, hele, přijdeš tam, řekneš, korva piča hovno, oni se stejně budou smát. To je to. Já jsem s tím úplně nevěřil. Takže jsem si řekl, zvňále, ne? Jseš manažer, mě je to, že musíš na tím víc popřemýšlet, co lidi dneska chtějí, čemu se smějou. Tak jsem si udělal takovou menší SWOT analýzku. Měli jsme školení, takže samozřejmě analýzu rizik a příležitostí a sjel jsem si nějaký ty stojáka a tak, jo. Fakt, strávil jsem na tím večer, protože je to odpovědnost. A vyšla mě jediná věc. Já prostě musím najít někoho vysmívanýho. Někoho nenáviděnýho. Jako do kterého, když se takhle kopnu do špičatou manažerskou botou, tak se to publikum úplně zatete. Dvě slova. Jiří Paroubek, že? Rozumíte? Ten borec, ta bradavica. Žuch. Ne. Teďka, jak chtěl rozkrást ten, abychom všichni prožrali ten státní rozpočet a jeli do Řecka. No a tak volby naštěstí dobře dopadly, takže teďka to hlídají jinakši lepší frajeři, jo, třeba ten Kalousek, tak to se nemusíme bát, že jako ten rozpočet prožereme všichni. Právě. Ale trošku mě jako sebrali ten terč, že? Kdo se strefovat? Jsme sympatičtí, jako takový mladý borci, ne? Tato týma, ne? No a já jsem si řekl, co? Uděláš si druhou SWOT analýzu. Kde je nenáviděnej, ne? Zajímavý výsledek. Za chvilku uvidíte, jo. Nechám vás trošku hádat, trošku vás napnu. Ale někdo úplně jinačí než Jirka. Jirka je borec. Tohle je ženská. Jirka, vohavnej netvor z bradavicou. Tohle, prsatá baba. Paráda. Jirka, sexy mozek. Ten člověk, sexy kozy. Jirka, mohl nám všem jako pěkně zavařit v životě. Tenhle ten člověk neví sám, co se svým životem, plná podělávka. Spáně. Kdo si myslíte, že to je? Přátelé, je to Agáta Hanichová. Jako já chápu, že tady mezi náma je spousta intelektuálů, jakože třeba si můžete tváří, že ji neznáte. Schválně, kdo nezná Agátu Hanichovou? Já ji neznám. Vidím, že nikdo. Respektive, že ji všichni znají. Víte co, já jsem k tomu přistupoval trošku podobně jako Agáta Hanichová, rebelka, celebrita, jo, jako co ta nám může dát, občas se to někde v nějakým story, to profičí, blesku. No ale začal jsem to trošku studovat, ten její život, a zjistil jsem, že je zatím trošku jako silnější, hlubší příběh. Že ta holka to fakt nemá jednoduchý. A mnohý z nás by v tom mohlo být veliký poučení, protože to je prostě ten běžnej, obyčejný život vlastně lidský. Akorát trošku narazil na tu popularitu a tady na ty novináře a tak. Na to přijde řeč. No,
Takže jsem si jako trošku sjel, co se ty Agátě povedlo, nepovedlo za poslední 3-4 měsíce, jo, a prostě vyšlo mi z toho, že by to mohlo být poučný a že by vás to mohlo zajímat, i když třeba řada z vás jsou intelektuálové a dělal jsem si tady asi 5 takových životních karambolů, který tu Agátu potkali a teď se o ní můžeme trošku pobavit, jo. Tak první problém jsem nazval průšvih s bytem, respektive s bejvákem. Agáta pronajela svůj bejvák za 3 mega nějakýmu chlápkovi, který hnedka z začátku řekl, že polovinu činže ji bude dávat v koksu. Já vidím, že už sami tušíte, že to nemohlo dopadnout dobře. Takže... Uch, ty si cukroval herákem. Znáte tyhle si borci. Přišla za ním ex-přítelkyně, ne, slovo dalo slovo, trošku jako někomu bouchli saze, ne, tak upadl nůž jednou do ní, 2x, 3x, 46 půdných rán. Kriminalisté tomu říkají efekt šicího stroje. Jako fakt to nebyl hezký večer, představovali si to jinak, že si pustí nějakou muziku příjemnou, dopadlo to takhle, no. No nic, no tak potom bylo nějaké popotahování po soudech, že jo, borce odvezli na kriminálku, babu odvezli na ARO, jen pro vaši informaci rozdejchal to, takže jako tuhej kořínek. Nějak se to potom nějak se to táhlo, teď to vrcholilo nějakým soudem právě a Agáta přišla teda konečně do toho bytu se podívat, no kouká, má to byt designovaný na červeno celý. Těžký problém, se koupit nějaký drahý Primalex, no tak, ale za Melsku už to dala do kupy. Takže, každopádně, jako fakt nepříjemný problém a jaký z toho úplně poučení pro nás, pro obyčejný lidi. Prosím vás, pokud vám někdo místo gáže nabízí koks, nepronajímejte mu byt. To je jedno. No nic, potom přišla taková menší patálie a Agáta prostě jela někde z nákupu. Jsem to dočetl, že už to rozebírali a dala si cigaretu a tak nějak, jo, gestikulovala, cigareta je vypadla na šálu, pak je spadla na svetřík, Agáta je lovila, nabourala, ne? Nabourala svoje Audi A6. Nepříjemná situace. Všichni se sjeli, litovali, jaké bylo líto, že jo, to jako... Naštěstí ta šála jako tu zachránila, ale A6ka prostě v čudu. No, jako epizodka, ale fakt jí to pokazilo den mě trochu taky. Poučení. Když někam jedete svojí A6, nekuřte. To je jednoduché. No. Blížíme se teda ke karambolu, který už tady někdo zmiňoval. Agáta, to se jmenuje tato jaksi scénka Agáta a žehlička. Veronika Žilková, matka Agáty Hanikové, pro ty, kdo neví, teda kdo nesledují, to je tuto osobnost, no, tak jí věnovala na pařovací žehličku. Agáta někam pospíchala, tak už neměla čas, měla už to na sobě, všechno něco se všimla, že je to zmuchlaný, takže to překlepne tou žehličkou a byli z toho popáleni do druhého stupně. Mrzutá záležitost, já jsem si z těch médií vytáhl, jak na to Agáta reagovala, to bych vám tady přečetl, to se omlouvám, že se tady dívám do papíru. Pospíchala jsem na schůzku, tak jsem si v rychlosti potřebovala přežehlit kalhoty. Parní žehličkou se přece může žehlit oblečení, které visí na ramínku. Tak jsem myslela, že to půjde v pohodě i na těle. Přátelé, tady je to zjevné, opakuji už, jako, co už asi všichni cítíte. Nežehlete si na sobě oblečení. Není to dobrý. Ale jako Agáta měla skutečně horký podzim, jak všichni. A zdaleka to nekončí. Jak kdyby se Jirka Paroubek dostal k vládě, Agáta jela do Řecka. Co jí tam prostě nepostihlo? Ostnatá jedovatá ryba. Nebylo to hezký. Já vám přečtu jenom tu citaci a zatím už stojí celá ta scénka, co se tam odehrála. Chytla jsem asi 5 cm jedovatou a ostnatou rybu. Která mě pěkně popíchla.
nechala, když jsem se jí snažila zachránit. Prosím vás, to je jednoznačný. Nezachraňujte jedovaté ostaté ryby. Nechte to chcípnout. Směřujeme do velkolepého finále. Všechny tyhle ty věci se udály asi v průběhu 4 měsíců. A to je přece neuvěřitelné. Ten nešťastný bejvák zase. Tak vymalováno, primalek jsem za mega. Jo, už, prostě, už červený je růžová nebo bílá v lepším případě. A Gáta už se tam cítí dobře. Jo, už je klouže na schodech a tak. A přijde dom a rozglábená skříň, všecko, šuplíky vytahaný. Někdo jí ukradl všechny kalhotky. A podprsenky. Škoda za 500 000. Řeknu vám, něčemu takovému bych nechtěl nikdy čelit. Ale samozřejmě média nám přinesly reakci rozhořčené Agáty, mám přečtu. Byl to zřejmě nějaký fetišista, který touží mít moje kalhotky a podprsenky. To mě zajímalo, co to teda byla za svině chlapa. No a tak jako Agáta, že jo, teďka přichládlo, ona asi chodí na ostro, tak... Vím, že to dobře dopadne, no. A každopádně to poučení je taky jednoznačný. Prosím vás, kalhotky, spodňáry. Nikdy je všechny nenechávejte na jednom místě. Já třeba osobně mám pro spodňáry 3 skrýše. No nicméně vidíte, že jako Agáta má těžký život, vy jste se jí dost zlomyslně smáli, mě to trošku mrzí, protože jako to, co prožila ona za 4 jako měsíce, to někteří z nás neprožijou za celý život. Navíc měla svátek, jako minulý čtvrtek. No každopádně vám přeju, abyste se měli líp jak Agáta. Není to těžký.